dětství, nebo něco, co se týče tady toho. No, tak pro vás máme takovou nabídku, přesně tak, talent camp. Bude to v létě, je to, myslím si, super nápad, protože jede tam docela dost dětí, jede tam docela dost talentovaných dětí a jsou tam super jakoby ty instruktoři a tak a myslím si, že se tam toho docela dost naučíte, takže myslím si, že do života vám to bude docela platný, tak nějak. A teda, takže my jsme vás tam chtěli pozvat, takže kdo by chtěl, tak když tak máme potom, si teda k nám přijdete pro takový letáčky a ty tam bude to vlastně toho o tom napsaný více, už tady se plácám do dnosti. Takže asi tak nějak, tak bych to asi uzavřela a jdeme na to. Holiday!